Ahoj, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si představíme naši nabídku proteinů. Úvod o proteinech jsme si řekli již v předchozím videu, které najdete zde, a teď si o nich povíme více. Co to znamená whey protein? Jedná se o proteinové přípravky, které jsou pouze ze syrovátkové bílkoviny. Tento zdroj se používá nejčastěji. Certifikace GrassFed. Toto označení je zárukou toho, že krávy strávily 120 až 300 dní na pastvě. Je tak zaručeno, že jsou z velké části krmeny trávou či senem. Formy proteinu. První formou je proteinový koncentrát, který obsahuje do 80% syrovátkové bílkoviny. Obsahuje více mléčného tuku, laktózy a sacharidů než izolát. Jedná se o nejrozšířenější koncentraci proteinových prášků. Další formou je izolát, který obsahuje více než 80% bílkovin. Díky nižšímu množství tuku a laktózy dokáže tělo izolát rychleji strávit. Patří sem i protein nativ, který disponuje větším obsahem bílkoviny a menším množstvím sacharidů. Další je protein lean, který má na rozdíl od proteinu nativ menší obsah tuku a navíc obsahuje zelený čaj a L-karnitin a je tedy ideálním pomocníkem při hubnutí. V naší nabídce najdete i protein veganský, který je bez obsahu laktózy, lepku a cholesterolu. Kolik proteinu potřebujeme? Příjem bílkovin se bude u každého člověka trochu lišit. U běžného člověka či člověka se zdravým zaměstnáním si vystačíme s 0,8 g na kilogram hmotnosti denně. U rekreačního a intenzivního sportu je to okolo 1,4 gramů a u silového sportu 1,8 gramů. Běžná dávka po tréninku je okolo 20 až 40 gramů proteinu. Proč nemíchat protein s mlékem? Při smíchání proteinu s mlékem se zpomaluje vstřebatelnost proteinu do těla. Proto je lepší si po tréninku protein smíchat s vodou, což umožní co nejrychlejší vstřebatelnost. Samotný protein můžeme použít i k pečení, nebo si ho můžeme přidat do jídla, například do ovesné kaše. Protein najdete také v našich tyčinkách, které si můžete vzít jako svačinu. Jednotlivé tyčinky se od sebe liší poměrem sacharidů a proteinu. V naší nabídce naleznete i tyčinky veganské. Doplňky stravy vám pomůžou, ale bez dřiny za vás nic neudělají. Pořád je zde důležitá strava, regenerace, spánek a mnohé další. Odebírejte kanál Decathlon Česká republika a nezapomeňte sledovat naše další videa.